Ty vole, teďka až dám, vole, uploadovat ty videa, vole, tolik klub do piče. On taky může být na druhé straně za tím plotem, jo? Počkej, já tam asi vykouknu. Tak schválně, jak se dívej. Ano, už ho vidím. Pod bunkrem. Za bunkrem? Jo, vidím, vidím, vidím. Pěkně. A zdar. Ty krávo. Dobře mi.